Vážení dámy a pánové, dobrý den. Nedávno, no už je to pár dní zpátky, jsme dokončili Resident Evil 7 Biohazard. Resident Evil Village. A bude jenom na vás, jestli tady ta série se ujme a budete chtít další díly, anebo si ji prostě zahraju někdy na streamu během nějakých herních samozřejmě zážitků. Samozřejmě nebudu dávat žádné jako donate goal, nebo snad jako subscribe goal, nebo prostě nebudu dávat žádnou cílovku lajku, ale prostě čím víc lajků, tím větší šance, že natočíme další epizodky. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But já vám to budu překládat, kdybyste věděli. Já to potom přeložím. Yet determined to find the berries, the Rasko broke free from mother's grasp and vanished. Prostě šli hledat borůvky. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on. A matka brečela, až nejde hluboko do lesa. Ale ona byla tupá. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales and her throat became bone dry. Then the Pet Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed. Byla jí zima prostě. The air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. Ty kokos! Tohle čteš malým dětskám před spaním, bych se posral. Gifts we gave, but more you took, she snarled. So more in turn is due. In a blink, the girl was trapped inside a mirror. To dětské vypasený jak já, teda. She's asleep. Nekece vám. What is with the creepy story? She's only 6 months old. The woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't be vyžraný. There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. It's not. Never mind. Ty vole, ta pičo, ta holka na mě řve, vole. Mrtí manželce, vole, já ti. Ty vole. Koho? Ne, mě to děcko nestrkne, kámo, mě strčí děcko, já to upustím, nedávej mi ho do ruky, já to upustím. Já ani psa neberu do ruky, ani kočku, mě normálně doma chtějí dát psa do ruky, já mám strach, že to spadne, že to rozbiju. No, kdy bolej. No, co jsem viděl, co se dělá s děckama? Jako viděl jsem to v jednom, myslím, nevím, v jednom takovém videjku, co se dělá s dětskama. Jdeme odhodit, teda schovat dítě. Ono to žije! Utěž to, udělej něco s tím. Tržubu. No jasně, to ta knížka je moc scary for you. Mně se zdálo, že se bojím víc já než to dítě, ale ok. Já moc nejsem rád, nebo zastáncem toho, když dítě spí samo v pokojičku. Protože jako,
není to úplně vhodný, ale co kecá, když se ho před chvíli chtěl strčit do troby, takže jako neřešme to. A co zakrýt? To dítko jen tak jako... Kamo, zakrýt to? Holku, a jak to spí? Když ona neleží na tom polštářku, já prostě miluji mít polštářek pod sebou. Angličtina. Mia a já, počkej, 6. února 21. Mia a já jsme měli další boj. Jo, že jsem si vzpomněl na nějaký záležitosti, co se děli před 3 lety a ona vybuchla, jakože ho seřvala. Jo, že jsme se tady zabydlili v našem novém životě v Evropě, ale cítím, že mě, že jsem něco, kousek země pořád uvězněno v té Louisianě. Vím, že Mia se o tom nechce bavit, but... I am happy today. Nejde prostě zapomenout na to všechno. Měla bys čelit tomu... Počkat, co? Co? Jo, měli bychom prostě tomu čelit, jo, aby jsme neublížili Rose, protože prostě chápete, ne, kámo, prostě nechce se o tom bavit, kámo, tak jako doby se bavil o takových věcech, ale chápu, tady pana Ethana. Ale tohle to nemám rád, prostě, kámo, čum na to, buď to se sprchu, nebo seru, ne v obojí, nebo můžu to udělat zaraz, jo, ale to mě stačí jenom ta sprcha. Jo, tak tohle vypadá už o něco líp. Už bych se měl uklínit, okay. On měl vojenský výcvik, hochu. To bych nezvládl. Všechno bude fajn? Nemyslím si. Proto nebudem hrát tuhle, kdyby bylo všechno v pohodě. Ale něco tam má, asi ketchup. Aha, tak ne. A pojistky down! Humí! Kde je datel, když ho potřebuju? Ten lustr stál $10 ve výprodeju. Mio? Jsi v pohodě? To rozchodíš? Aha, kurva. Chris, what the hell? Sorry, Ethan. No! What? Why? Go move! All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. Take him away. I said get your hands off her! Ethan, no. Ethan, kámo, ty jsi polovinu, vole, z času na zemi furt. Tebe furt někdo bije. Kámo, takhle se táhá, vole, člověk za nohy? Hovada. Jitne, ty zase ležíš na zemi, ty hovado. Jsem ti říkal, nepí to, ne. Aha, to vypadá špatně. Jesus. Nevidím, mám rozmazáno. Talking about. Where's Chris Redfield and Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not on our phone. Scary. Fuck. Mobila hovno. To normálně nosíš baterku při sobě. Misijeno by eliminovat target, recover body, security rozme Winters and Ethan Winters. Přesunout 2 Wintry do oblasti C pro další investigaci. Jo, takže on, my jsme jeli s ním a něco se pojebalo. Očividně. Budeme muset jít. A few moments later. Bacha na ten drát, vole, jít. Jít ne, ty jsi dement. Ty doslova vidíš, že ten drát je osnatý a co první uděláš, ty se poškrabeš.
Co to? Nás něco sleduje, kámo. Říkám ti, že nás něco sleduje celou dobu. A až budem úplně v pohodě, tam něco je, nás pro... Oh. Svačinkaj! Tam něco je, hoku. Čum na to, tam něco je. Ty vole, no to se mi nelíbí. Ty vole, ono to žije! Běž, sprinty! Tam něco chodí! Hele, ryby. Počkej, jak mám jít dovnitř? Aha, tady jsou dveře. Oh shit. Tak to se mi ani jednou nelíbí. Jít ne? Já nechci být jako moc chytrej, většinou nejsem ani moc chytrej, ale je určitě dobrý tam líst. Hele, vem si lopatu nebo něco, proč si nevím nějakou zbraň, kámo? On jde do temný. Ho domů a prostě si nic nevíme. V tom starým domě nedívej se za sebe a jezí. Už dávno pozdě. Já nevím kam jdu. Zlatá víla ušla dávno spát. Ty vole. Co to bylo? Tam je nic. Já slyším něco za sebou. Tam něco bylo slyšet, že? No tak to víš, jo. Mám jít dolů, jo. Tak to jo. To se asi posral. Proč? Proč to musím otvírat, když vím, že tam něco je? Kámo. Hele! Krisa! Ha! Ah! Běž dovnitř! Běž do ty skříně! Běž do ty skříně! Jdete ty debile! A já tam půjdu teď, ne? Nahoru. Tak to tebe jeblo. No tak tebe ujeblo. Jeblo ti jít, ne? Tebe fakt jebe. No, to je co? Krev, co? Ty hlavodubová, vole. Skvělý, tak tady něco proběhlo. Co tohle udělalo? To teda kámo nevím, vole. Ale jsme venku. To beru jako pozitivu. Já říkám první Resident Evil, protože podle mě Resident Evil 7 a 8 jsou jako kdyby jako dva napojující věci a proto říkám první, ale chci říct, v Resident Evil 7 jsme to taky měli to bránění, ale já jsem se na to vždycky nějak jako vykašlal, nebo jsem zapomněl, ale tak to je jedno. Oh shit! Where the hell am I? Boy. Hele, koník. Na něm si už asi moc neprojedu, co? To je ten kůň? To něco sebralo? Ten kůň je down? Ty kokot. Tak jako nepůjdu tam co, tím směrem, co... Já nepůjdu ani tímhle směrem, jsem se rozhodl. Víte, rozhodl jsem se, že zalezu tady do klece, vole, do kotce, vole, a asi budu. Kámo, tak to není vůbec dobrý. Aha. A jdu vůbec dobře, by the way. Oh, já mám kudlu. Ti bacha na to, tak teď se už nebojím, mám kudlu, vole. A first aid kit. No neka, ty vole, to je docela dost místa, čím ten inventář.
Hello? No, no, friendly, friendly. Who are you? Mrdá ti, dědo? Nobody. There was an accident down on the road. And... What's going on? Oh no. They're coming. Kdo? Who is? What the hell was that? You have a gun? What? Please tell me you have a gun. No, why would I? Take it! Take it! Já mám pistol! Hey, are you listening? Hey! What the? Shit! Dědo? Ty vole. Dead body? Jo, tady jsou všichni vesničaní. Wait, there's more. Jsou všichni mrtví. Jesus Christ. A mně připadá, že jsou všichni stejní, nevypadají podobně. Mně se zdá, že jsou stejně... Nezdávím se... Když to je možná... Počkej, tamhle se něco hejbe. Ty mrcho! Itne! Zabij to! Zabij to, Itne! Kamo, ty máš zase ruku v prdeli, Itne! Už zas? A sakra. Ne. Že by první fight? Kurva. Ty zmrde. Jdeme na to! Jo! Ty kurvo! Jedna svinácka. Jo? Utíkat budeš? Je, je. Přebito, přebito. Zabito, já se neumím trefit. Je to mrtvý? What the hell? Kámo, já už nemám žádný náboje. Ale trefil jsem se hodněkrát, jo, takže jako chci říct, že jsem určitě nemyslil víc, než jsem vystřelil. No, ale každopádně už máme, že jo, zbraň. Což znamená... Chemical fluid. Oh, chemical fluid, hovno! Už jdeme lootovat, tak tohle miluju. Jakmile se ta hra rozjede a můžu lootovat, tak to je pro mě nejlepší. Protože já, když jsem hrál Zaklínače, tak jsem lootoval furt, ale každopádně... To dneska docela bolelo, to přiznávám. Náboje. Jde. Co je? Já mám jenom 9 nábojů. Kamo, jestli tady budou další, tak jako, jak mám s nima bojovat? Chemical fluid. Aha, aha, jde mi. Ty zmrde. Kde jsou, kde jsou? No? Co? Kde? Kde? Ne? Na srsi. Ježišmarja, kolik jich tady je? Je! Zalez! A teď ti dám! Umři! Umři! Ne! On mě kouse! Zabil jsem ho? Ne, to je blbost, to je blbost.
Přebij to! Uhuhu! Kolik mám životu? No tak to asi moc ne, no. Teď začíná ten průser asi. Kámo, tady začíná průser. Ježišmarja! Zalez! Běž pryč! Kurva, fix. Běž pryč! Padej! Od těch dveří! Vystřílí ho! Tam jsou normálně šipky. Oh shit! To je blbej nápad. Huh? Co to je? Nějaký zbraně? Honem nahoru běž, nahoru, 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 nahoru. Je dobrý vůbec líst nahoru, by the way? To asi je dobrý, oni tady střílí, jo. Co to bylo? Co je? Co se děláš? Jaký kidding me? Co tam je? Co tam je? Já to nevidím. Ježíš Maria. To si děláš, prdel ze mě. Ježíš, tady to není otevřený. Au. To je v prdeli, to je v prdeli. Tak pojďte, svině, tady mě nedostanete. Tady na mě přijdete. Já se tady schovám. Kuk! Haha, nejde, nejde. To je nějak mrdlej, co to je? Čum na to. Co to bylo? Co se to děje? Co se to děje? Braško, co se děje? A je, to není dobrý, to není dobrý. Já jsem prdelý. Se zášíp v noze? Hele, Ethane, neměl bys jsi na to něco najít? Nebo to aspoň trošku obvázat? Jo, děkuju, pardon. Pardon, pardon, už ti do toho nebudu kecat. Ale právě, co se právě stalo? Já jsem se objevil asi někde úplně jinde, kde jsem měl. Co to bylo? Co to je Ježí? Co to je Ježí baba, vole? Babka kořenářka, vole. Jsem za babkou. Babí. Hack. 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 Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. Ona něco kreslí, ne, do země. Hey, can you hear me? It's you. The child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? The castle bell heralds danger. They're coming! No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again. Jako vlkodlaci jdou znova? Co je to tam nahoře? To je něco jako byli v Resident Evil 7 ty bubbleheadi, tak tady jsou kozy. Okay. Kozy jsou fajn.
Kdo nemá rád kozy? Všichni do chatu, kdo má rád kozy? Ruku nahoru. Hovno. Saveovačka. Náš první save? Yes. OK, vážení dámy a pánové, to by pro dnešek, si myslím, bylo vše. Takže dejte like, odběr, český komentář, pokud se vám dnešní videjko líbilo. A pokud chcete další epizodku tady z tohoto krásného Resident Evilu 8. Jo. Pokud prostě chcete další videjka, tak dávajte lajky, zhlédnutí, komentáře a to bylo vše a zase někdy. Čus.